samotného výzkumu je dynamika víry, realnost neviditelných věcí, na které si nemůžete sáhnout. Jinými slovy, zkoumám, z jakých podmínek se bohové stávají nebo přestávají vítat. Můj obor je regionistika, jak už bylo tak vtipně uvedeno. A možná vás teda chvíli napadá, proč jsem neřekl, že zkoumám náboženskou víru. Je to proto, že v rámci religionistiky patřím k určité sektě, která nevěří na náboženství. Alespoň jako analytickou kategorii. A v rámci téhle sekty patřím k podsektě, která se jmenuje kognitivní religionistika, nebo vznešeněji kognitivní věda o náboženství. A tam věříme na jednotu vědeckého poznání. Součinnost přírodní evoluce a kulturního vývoje, jak ve filogenezi, tak v ontogenezi. Experiment, statistiku, formalizované modelování a publikování v časopisu Nature. Mimo jiné to znamená, že také věřím v kontinuitu, kognitivní kontinuitu mezi vírou a věděním a také věřím, že dokážu v kontrolovaných podmínkách manipulovat z reálnosti konceptu jako svého přirozené bytosti. A možná tohle je chvíle, kdy vy trochu přestáváte věřit mě. Protože v našem kulturním okruhu je poměrně běžné dávat víru do kontrapozice s věděním. Nebo dokonce náboženská víra může pro mladé z vás být symbolem víry navzdory vší evidence. A proto, aby se mi lépe zviditelnilo neviditelné, tak se vám pokusím ty abstraktní věci, o kterých budu mluvit, lépe ukázat. A pozvu si na pódium jako pomocníka jednu z organizátorek Science Labu, Martinu Bruzlovou. Martina, prosím. Nejdřív musím opravit takový omyl, už na těchto tak nechstal nějaký religionista, právě Martina. A jak uvidíte, Martina tady není jenom jako pouhý držák mých plakátů s cizími slovy, ale je tu dost sama za sebe. Je tu proto, že kromě toho, že je vědkyně, tak je nositelkou také poměrně extrémní víry. Víry, která motivuje extrémní chování. Pracovně jsem tuhle praxi nazval agapeismus. Agapeismus podle řeckého slova agape, které znamená nerozlišující všemýmající lásku a vlastně v analogii k terorismu. Kdy terorismus je šíření strachu a nedůvěry a agapeismus je šíření lásky a důvěry. Tedy ta praxe, to extrémní chování, vědecký agapeismus, je to, co je součástí Martininu víry. Já se ptáte, jak se ten agapeismus projevuje, proč o něm vlastně mluví. Ona jako organizátorka Science Lab spolu s mnohými dalšími z nich, kteří jsou tady na letiště, někteří z rakulisí, jednou za rok vyberou z běžné vědecké populace náhodné jedince nebo nějakého záhodného klíče. Během 14 dnů je zradikalizují. A oni pak dobrovolně obětují svoji nejistotu na nějakém takovémhle místě a v podstatě se odpálí před větším ještě. A tak to opakují myšlenku Science Lab, víru Science Lab. V téhle chvíli je důležité si říct, co to vlastně je předmětem té její víry. Pracovně ho zatím nazveme, že to možná je věda sama. Science Lab, je tam určitě něco, co s vědou souvisí. Takže Martina věří ve víru. No možná, když to řeknu takhle, tak to nevypadá vůbec nějak extrémně. A je potřeba to více spojit s tím extrémním chováním. K tomu bychom mohli víc studovat, co vlastně Martina ve svém reálném životě dělá. Ale pro nás bude jednodušší, protože tady to má být o mém výzkumu, o tom, co vám chci ukázat, předpokládat, že Martina opravdu věří ve vědu, že tady není, protože to zážitek z minulého roku byl natolik traumatizující, že teď chce, aby je procházeli jiní lidé. A zkusím bez veškeré další evidence otevřít její víru ve vědu na teoretické úrovni. Jak k tomu potřebuji nějakou teorii duševních stavů.
20. století je mysl známá napětí mezi takzvaným vědomým a podvědomým. To se v měřitelném rozměru ve vědě mapuje dneska na takzvané dva koncepty, kterým se říká systém 1 a systém 2. Oba dva jsou chápané jako evoluční adaptace. A oba dva fungují nezávisle anebo v součinnosti. Většina našeho chování je výsledkem jejich interakce. Ten první systém 1 bývá spojován s automatickým, je rychlý a pracuje vždy s něčím konkrétním, pracuje v tady a teď. Systém 2 je pomalý a dokáže pracovat s abstrakcí, dokáže pracovat s minulostí a budoucností. Tenhle ten systém 1 je charakteristický tím, že v rámci našeho přežití je schopen nám dávat velmi rychlé jednoduché reakce na téma, od čeho mám utéct, k čemu se mám přiblížit. A ten druhý, který v podstatě můžeme ztotožnit s racionálním myšlením, nám snaží veškerou situaci představit ve světle toho, odkud jsme přišli a kam jdeme. A jeho součástí mohou být takhle složité výroky, jako věřím ve vědu. Pro to, jak na podíru já, jak je důležitá pro mě na výzkumu, je extrémně důležitý zejména systém 1. Protože ten v podstatě můžeme stotožnit s důvěrou, s pocitovou důvěrou, s něčím, co se nám dává jako skutečné. A je to i rovina, na které myslím, můžeme srovnávat víru ve vědu a víru na přirozené bytosti. Je důležité, že tahle ta důvěra systému 1 nás připravuje na jednání v situacích, které nevidíme, které tam potřebujeme jednat tolik rychle, že se nemáme čas úplně rozmýšlet, a nebo je prostě neznáme. A že se tato důvěra v rámci systému 1 dokáže situačně proměňovat podle toho, co se vlastně děje. Je to část naší mysli, která se neustále snaží adaptovat. V téhle chvíli se můžete ptát, proměnil se teď, když se Martině zavázal oči, její víra ve vědu? Ne, možná ano, možná ne, ale je to především důležitější otázka, jak se vůbec stane, že tahle konkrétní zkušenost nejistoty a neúplně příjemné pozice vlastně se může spojit s něčím tak abstraktním, jako je vědu. Jestliže systém 1 pracuje s konkrétním, jak se vůbec může propojit s něčím tak abstraktním? Jednoduchá odpověď je skrz asociovanou zkušenost. Zdá se, že všechny abstraktní kategorie, se kterými v našich životech pracujeme, tak jsou pro nás užitečné zejména tehdy, když jsou porostlé nějakou osobní zkušeností. Osobní zkušenosti, ve které se na nějaké hrozně jednoduché úrovni vlastně dostaneme na velmi jednoduchou realitu. Jestliže jsem řekl, že Martinina víra ve vědu musela být propojena s nějakou osobní zkušeností, kdy a kde můžeme hledat tu zkušenost, která bude souviset s akapistickou vírou? Bude to, to vás asi nepřekvapí, právě tady na Science Lab. Právě tady a teď. Jestliže jsem začal její víru zkoumat jako něco, co propaguje tuhle zvláštní akci, jestliže jsem Science Lab vlastně označil jako docela rituální instituci, ve které jedinci procházejí nějakou sebetransformující zkušeností. A pak je třeba přehodnotit, v co vlastně Martina věří. Krátká diskurzivní analýza mi ukázala, že vlastně to, co Science Lab propaguje, vůbec není věda jako taková, ale je to spíš určitý stav. Je to vztah k vědě, který jsem nazval vědecká vzájemnost nebo propojenost, a která je charakteristická zejména tím, že dává do vztahu osobní zveřejně profesní. Jako kdyby Science Lab chtěl říci, že ohledně našeho základního vztahu k vědě je důležité jenom, co věda je, a
ale jestli její skutečnost je v rovnováze s naší skutečností našich osobních životů. A jestli moje výzkumná otázka je, jak se vlastně mohou stávají reálně, tak já musím říct, že já vlastně hledám určitou rovnováhu mezi systémem 1 a mezi situací. Rovnováhu, kterou můžu nazvat interakcí a nemotace. A ve stejném směru musíme hledat odpověď na otázku, jakým způsobem se pro Martinu stává víra reálná v rámci science. Možná bych to říct nejenom pro Martinu, možná pro nás. Moje hypotéza tedy zní. Věda se pro nás stává tím skutečnější, čím jsme my více schopni být i osobně přítomní, čím jsme skutečnější my s ním.